Dámy a pánové, dobré odpoledne. Toho jsem ještě nezdravil, tak vás vítám na vzpomínce na majora Leo Ekra a další vojáky z Řesovic. Máme pro vás poslední část výcviku, jedná se o ukázku výcviku těžkého kulometu vzor 37. Jenom ještě k tomu dalšímu programu, potom ve 14 hodin nás čeká pietní akt u památníku, ve 3 hodiny potom otevření té nové části expozice. Já se jenom dívám kolem sebe, vypadá to, že nic nebrání tomu, abychom zahájili tento výcvik a předávám slovo veliteli podporučíku Černému. Takže dobré odpoledne. To, co vám nyní předvedeme, tak to je ukázka výcviku střeleb z těžkého kulometu vzor 37. Tato zbraň byla ke konci 30. let asi to nejmodernější, co pěchota československé armády měla. Celé 20. a většinu 30. let armáda používala těžké kulomety 7/24 Schwarzeloze, anebo potom vzor 24 Schwarzeloze, která vyráběla zbrojovka Františka Janečka. Ale ke konci 30. let už začíná být potřeba nějakého modernějšího kulometu vzduchem chlazeného, protože ty starší kulomety byly samozřejmě chlazené ještě vodou. Byl tedy zkonstruován nejdříve těžký kulomet vzor 35. Ten byl zkonstruován pro potřeby útočné vozby, to znamená obrněné techniky, konkrétně tanků vzor 34 a vzor 35. Ale zároveň bylo s tím kulometem vzor 35 bylo počítáno i do některých úseků těžkého opevnění na Moravské Ostravě. Nicméně ten těžký kulomet vzor 35 měl spoustu nedostatků. Jednak to byla zbraň, která byla, tělo bylo z lisovaného plechu, to znamená, nebylo to tak kompaktní, jednak to byla zbraň vyráběná kusově, to znamená, že jednotlivé díly mezi jednotlivými kulometu nebylo možné zaměňovat. Proto právě byl zkonstruován, ta zbraň byla překonstruována na těžký kulomet vzor 37, který se stal později už standardní zbraní. Tato výroba probíhala nejdříve ve zbrojovce Brně, posléze až během protektorátu se přemístila do zbrojovky ve Vsetíně. Ten kulomet měl váží celkem 19 kg a nějaké drobné podstavec, kulometní podstavec vzor 37, který uvidíte rovněž v akci, tak ten vážil lehce přes 22 kg, takže zbraň to byl opravdu těžký kulomet. A vlastně měl jednoduchou obsluhu, kterou ale ty vojáci v tom 38. neúplně zvládali. Protože vemte si, že ta zbraň byla poměrně velmi moderní a nová. To znamená, když se budeme bavit o mobilizaci v září 1938, tak ty zbraně vojáci dostávali v podstatě přímo ze zbrojovky a ještě v bednách. To, co uvidíte ten výcvik, tak ten je dělaný podle zatímního předpisu, protože žádný standardní předpis ještě neexistoval a spousta věcí k těm kulometům chyběla. Chyběly polní podstavce, ten, který uvidíte, chyběly protiletadlová mířidla a bylo málo plniček, takže spousta toho se musela velmi zajímavým způsobem improvizovat. Ten kulomet má dostřel lehce po 2 kilometry, má měnitelnou kadenci, ta pomalá byla proti pěchotním cílům, byla 500 ran za minutu a když se kulomet postavil do protiletadlového postavení, tak zkrácením běhu závěru šla ta kadence zvýšit až na 750 ran za minutu. Ústňová rychlost náboje před ústím zbraně byla 960 metrů za sekundu a bylo možné pro ten kulomet používat dva typy munice. Jednak to byla standardní munice vzor 23, která se používala třeba i do lehkých kulometů vzor 26 nebo do pušky, a jednak to byla munice vzor 34 s těžkou střelou, která měla vyšší výkon a byla standardně určena právě už pro tyto novější kulomety vzor 37. To, co uvidíme, tak když to vezmu zprava, tak vpravo máme střelce. Střelec nenese kulomet, ale nese kulometní podstavec. Je to z toho důvodu, že střelec určuje, kromě standardní vlastně toho místa, které určí velitel, tak střelec si určuje postavení toho kulometu. To znamená, on sestaví podstavec, nabíječ mu potom podává kulomet, ten se nasadí na ten podstavec a pak máme prvního a druhého pomocníka. Když vezmeme střelce, tak si všimněte, že na opasku nemá sumky, tak je to u prvního a druhého pomocníka, ale má brašnu.
V té brašně jsou kompletní příslušenství k tomu kulometu. Je tam olejnička, je tam nástavec pro slepou střelbu, je tam pytlík s drobnými součástmi, je tam univerzální klíč, kterým ten kulomet šlo seřizovat, je tam vytahovač přetržených nábojů, pak je tam náhradní závorník a mosazní trn. Tak, k tomuhle kulometu by samozřejmě patřila ještě plnička, nicméně nás je v téhle ukázce málo, takže bychom ji úplně nevyužili. Je potom k nahlédnutí tamhle u stanu telegrafního vojska, takže kdo bude chtít, tak se potom na to může podívat. A teďka to, co předvedeme, je vlastně ukázka ne bojové činnosti, ale ukázka střelby, to znamená výcviku střelby přímo na střelnici. Teďka už přeji příjemný zážitek. Materiál uchopit. Čelem vzad. Kulometně smrk nasadit. Tak jak vidíte, ani československá geniální konstrukce se občas neubrání nějakému problému, byť to není úplně ten nejnespolehlivější kulomet Šoša. Samozřejmě u těžkého kulometu vzor 37 je zajímavá jedna věc, a to, že vlastně má ten přepínač střelby, respektive té kadence. Ale to asi nebude úplně důvod závady. Tady se spíše bude jednat o to, že je to vlastně použití toho cvičného, takzvaného slepého střeliva, které je vlastně částečně plastové, ta nábojnice, takže tam může dojít k nějaké deformaci. Proto třeba právě se tento kulomet teďka zasekl. Toho kulometu je taky zajímavé, že ten střelec ovládá ten
závěr, respektive závodník vlastně přímo těmi pákami, kterými ten kulomet ovládá a drží. Nemá to žádnou speciální páku, kterou by, podobně jako třeba u kulometu Maxim, kterou by musel natahovat a přechytávat vlastně ke spoušti. Tak, takhle je to mnohem pohodlnější. No, samozřejmě použití klasického střeliva, vlastně ostrých nábojů takzvaných, by znamenalo určitě vyšší efektivitu, vyšší kvalitu té střelby, nedocházelo by tam k takovým závadám. Ovšem pro vás je důležité, abychom mohli ukázat aspoň tu činnost toho kulometu, proto používáme tady to cvičné střelivo, které není úplně třeba vždycky ideální. Každopádně ten kulomet byl velmi, velmi kvalitní konstrukce, stejně jako kulomety vzor 26, exportovaný do mnoha zemí světa, dostal se také jako obsluha do obrněných vozidel. Stejně tak se také dostal do opevnění, takže byla to opravdu, dá se říct, potom páteřní součást výzbroje Československé branné moci. A hlavně také se z ní odvodil vlastně kulomet britský Besa, který byl hodně používaný vlastně v obrněné technice za druhé světové války. Takže paradoxně potom po záboru vlastně vzniku protektorátu, záboru Československa německou armádou, tak ty kulomety vlastně přibyly do německé výzbroje, mohli tedy Němci vlastně používat kulomety vzor 37, stejně jako je ale používali třeba vojáci slovenského štátu, používali ale také příslušníci rumunské královské armády a proti ním na druhé straně vlastně třeba v britské armádě byla používaná ta konstrukce v rámci těch kulometů Besa. Vidíte, že ta lafeta je vysoce variabilní, dá se opravdu nastavit různá výška té palby, dá se nastavit ale také do protiletadlové pozice, střelba, vlastně ochrana palba proti letadlu, takže opravdu tady tato konstrukce se dá říct, že myslela na vše, ale zase oproti třeba kulometu Maxim nemá kolečka, takže bylo to trošku náročnější potom na to přenášení. Ale tady ta konstrukce vlastně z ní dělá vysoce univerzální kulomet a samozřejmě ta konstrukce byla vysoce kvalitní, byť se to teď možná díky těm závadám úplně nezdálo. Děkujeme za pozornost.